Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát bude, co jsem dnes jedla, ale v týdnu. Já se svoje ráno momentálně snažím začínat nějakým čajem, takže tohle je matcha čaj se zeleným čajem. Musím teda říct, že mě krásně ráno nabudí. Ono vstávat do té tmy není úplně nejpříjemnější. Čaj si zalijeme a můj takový tip, aby vám trošku rychleji vychladnul, je, že si do něj vždycky ráno hodím ještě 2 kostky ledu. Čaj pak rychleji vychladne a můžete si ho krásně vypít. Já upřímně teda v týdnu nesnídám doma, protože na to nemám žaludek a nemám na to ani chuť. A nechci se zbytečně předspávat něčím, na co nemám chuť, takže snídám až ráno v práci. Vím, že je to zlozvyk, ale většinou už toho koukám, jestli mi přišly nějaké maily, po případě jaké, a tisknu objednávky. A k tomu si vypiju ještě svoji první ranní kávu, na kterou už se těším od té doby, co odjedu z domu. Tentokrát k obědu máme čočkovou polívku, kterou jsem teď dělala večer předtím. Je to taková rychlovka, ale já bych ji upřímně mohla jíst pořád. Mám tam akorát cibuli, mrkev, brambory a česnek. A čočku teda, abych na ní nezapomněla. Jedinou věc, kterou si asi nedokážu odepřít, je nějaká sladkost po obědě, což je beru jako moji první sváču. A tentokrát to je teda čokoládový donut. Vím, že byste mohli mít něco zdravějšího, ale prostě je to tak. A moje druhá sváča je jabko. Poté jsme si zašli s Teušem na procházku a vyzvedli jsme si po cestě i kavčo v naší oblíbené kavárně. No a k večeři dělám tortily. Já je teda dělám, nebo tentokrát jsem je dělala s kořicím masem, se salátem a s kukuřicí. Většinou tam dávám Honzovi do toho i rajčata, ale ty prostě nebyly doma, takže byly bez toho. Maso si orestuju, dám na něj koření a začnu pomalu připravovat tu zeleninu, takže si salát omeju a pak ho nakrájím. K tomu vedle budeme mít ještě červenou papriku. Poté přidám na pánev kukuřici zmraženou a všechno pořádně promíchám a začnu si připravovat tortily na vedlejší pánvi. Já vždy balím tortily do alobalu ze 2 způsobů, protože vám krásně udrží tvar a teplotu. Tak, když je tortila opečená, namažu si ji majonézou a začnu k ní přidávat salát a poté masovou směs s kukuřicí. Tak, když všechno máme dané na tortile, tak ji pomalu začneme balit. A jak se můžete všimnout, už jsem trošku dostala grif, ale ono se to naučíme postupem času všichni, když to děláme pravidelně. A tohle je vždycky u nás doma taková rychlovka, když nevím, co mám udělat. Honzovi jsem k té majonéze ještě přidala sladkokyselou omáčku a taky už balím. Tak. A veča je hotová. Vím, že je to taková rarita, ale babičce prostě dozrály melouny teď v říjnu, takže mi je poslala. Takže jako moje poslední sváč večer místo nějakých sladkostí je teda meloun. No musím teda říct, že se jí opravdu povedl. No a samozřejmě nebudu svačit sama, že jo. Bude se mnou svačit i ten náš malý prdila Teouš. Sami si můžete všimnout, jak mu to opravdu chutná, takže si myslím, že babička odvedla skvělou práci na zahrádce. Doufám, že se vám video líbilo, budu ráda, až mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!